Zdravím z lesa, našel jsem mítinku, na které jsem už točil a chci ukázat absolutní unikát. Jeden jediný na světě a další takové asi neuvidíte. Ten nůž jsem vyrobil před 5 lety pro kamaráda, který rád vaří, ale měl těžký pracovní úraz a přišel o palec pravé ruky. Hádejte, jak se drží nůž, když nemáte palec. Skoro nejde. Takže mě poprosil, jestli bych mu nevyrobil nějakou plácačku, ze které by trčel nůž. No, pokusil jsem se před 5 lety a kamarád, konkrétně se teda jmenuje Štefan Horáček a známe se z Trutnovských trailů, kde tam dělal kuchaře hospodského. Takže jsem mu řekl, hele, vyrobím ti nůž. Takže je vyrobený z toho nejlepšího, z RVL34. A ergonomii jsem přizpůsobil trochu jinak, než ji chtěl on. Dělali jsme to tak, že udělal obtisk do tentakrylu, nebo lukoprenu, nebo co to bylo. A z toho jsem se odrážel, protože měl představu, že to bude totálně úplně stejné. Tak od toho jsem upustil a vymyslel jsem nůž, který je vyrobitelný, je to opakovatelné, ale myslím si, že další takový už nikdy nebude. Takže to je jeden jediný nůž na světě, který mu bude sloužit po dobu jeho života, protože ta RVL je prostě úžasná. Lepší nůž z lepšího celi si nemůžete přát. No a tahle ta bambule je naprosto zcela záměrně ve tvaru, kdy jsem dost dlouho uvažoval, jak to zjednodušit, aby to bylo dobře vyrobitelné a jemu to sloužilo. Tady je to schválně takhle šikmo, aby neměl protočené zápěstí a drží se to takto. Protože palec nemá, prostě ho nemá. Takže tímto způsobem musí krájet všechno a jinou možnost prostě nemá. Když má obyčejné nože, musí se různě trápit, musí to držet podobným způsobem. Takže takovéhle trápeníčko je nadšený, moc mi děkuje. Když mi volá, vždycky slyším slova díku, že ten nůž je úžasný. Že nikdo jiný mu tohleto nevyrobil. Takže, jestli se mi něco v životě povedlo, tak udělat radost kamarádovi, který paří docela hodně, protože to baví. Ne, že musí, spíš ho to baví. A má nůž, se kterým si prostě poradí a jde mu to docela dobře. Díval jsem se mu pod ruce, takže zvládá to v pohodě. Takže nůž pro Štefana Horáčka. Jeden jediný na světě. Let's get it.